horách těžil právě žlutý kov. Dnes je to výraz vystihující spíš místní písečné pláže s pozvolným vstupem do moře, které jakoby byly ze zlata. Dahab pro turisty objevili hippí, okouzlila je samota pouštní krajiny a pobřeží bez hotelů a turistů. Původně byl Dahab beduínským městečkem s hliněnými domy, stády koz a velbloudů. I když se postupem času stával stále oblíbenějším cílem mnohých turistů, svůj tradiční ráz se snaží alespoň trochu zachovat. V Dahabu ještě pořád k dopravním prostředkům patří velbloudi a svědčí o tom i nezvyklé dopravní značky. U moře se lze povalovat v pelešárnách, na kobercích a matracích, ale pro ty, kteří chtějí víc než jen povalování na pláži, může Dahab nabídnout mnoho. Příjemný chladivý vítr, vanoucí od severu k jihu, dělá z Dahabu ráj surfařů. Populární jsou také výlety na velbloudech do pouštní oázy. Dahab ale nabízí hlavně skvělé podmínky pro koupání, šnorchlování a potápění. Korálové útesy jsou jen pár metrů od břehu a skrývají lákavou kolekci pozoruhodných jeskyní, příkrých srázů, korálových zahrad a samozřejmě rozmanitého podmořského života. Nezvyklý podmořský terén si získá každého potápěče. Jen ti nejzkušenější ale mohou sestoupit do vzrušujících hlubin známé modré díry Blue Hole, padající do hloubky přes 100 metrů. Ostatní se mohou kochat bohatým podmořským životem na jedné z dalších potápěčských lokalit, jako jsou Elbels, Canyon, to je bývalá obrovská jeskyně s propadlým stropem, Moray Garden, Lighthouse nebo panenské korálové zahrady Abu Galum. Na rozdíl od Šarm el-Šejku, kde se potápění provádí hlavně z lodí, jsou dahabské lokality dostupné převážně ze břehu a s maximální hloubkou do 20 metrů jsou určené pro méně zdatné potápěče. Po zanoření útes pozvolna klesá do hloubky 10 metrů, kde se rozprostírá písečný svah volně padající do hloubky 20 metrů. Značně členité dno je pokryto velkým množstvím měkkých a tvrdých korálů. My se ihned věnujeme focení různých ryb a je až neuvěřitelné, jak je většina z nich zvyklá na přítomnost potápěčů. Předvádějí se přímo před našimi objektivy, jako například tento ježík. Ani perutýni se u nedalekého útesu nedají zahambit a pouštějí nás až na dosah svých jedovatých ostnů.
Co se korálů týče, asi nejnádhernější místo, které tvoří podmořskou zahradu a tajemné korálové labyrinty, je lokalita Islands. Při neznalosti terénu tu můžete lehce zabloudit. Jako svůj potápěčský domov jsme vybrali centrum Lighthouse a musím říci, že se o nás jeho zaměstnanci starali velice dobře a byli jsme nadmíru spokojeni. Každý si může vybrat potápěčský program, který ho zajímá. Výběr lokalit záleží na něm a na počasí. Denně se plánují obvykle 2 ponory. V okolí Dahabu je v dosahu 10 až 30 minut řada zajímavých lokalit dostupných přímo ze břehu. Doprava potápěčů a výzbroje na lokality je zajišťovaná většinou na korbě pick-upu nebo jeepem. Tak lze navštívit i lokalitu Canyon. Také tady jsou na břehu postaveny pelešárny, kde se pohodlně oblečeme do potápěčské výstroje a poté můžeme vyrazit na jednu z nejnavštěvovanějších lokalit na Sinajském poloostrově. Po pár minutách plavání mělkou lagunou, kde se většinou hojně vyskytují mořské lulanky, se dostaneme ve 20 metrech k otvoru a jím můžeme vstoupit do kaňonu. Musíme být ale opatrní, vstup do kaňonu je hodně úzký a až po několika metrech se rozšiřuje natolik, aby se jim dalo pohodlně proplavat. Náhle padáme téměř kolmo do hluboké průrvy. Kaňon je až 15 metrů vysoká, na vrcholu prakticky uzavřená rýha v korálovém masivu. Ve 40 metrech lze kaňon opustit pěkným, ale opět velmi úzkým oknem ve stropě. V samotném kaňonu toho moc k vidění není, ale předtím, než tuto lokalitu opustíme, stojí za to chvilku pozorovat vzduchové bubliny, které vystupují z průrvy. Poté si můžeme vybrat ze 2 možností, jak v ponoru pokračovat. Buď plavat směrem ke břehu a kaňon opustit, nebo pokračovat jižním směrem k vnějšímu svahu útesu. Tady je ráj pro potápěče fotografy. A také my jsme tu našli vhodné objekty pro naše fotografické přístroje. Mezi nejzajímavější patřily neskutečně maskované ropušnice.
I v závěru ponoru se nám povedl jeden vzácný fotografický úlovek, kdy jsme v mělké písečné laguně objevili pozoruhodný druh mořského tvora. Dráčka můrovitého, který žije hlavně v párech a podně se pohybuje pomocí břišních ploutují. Také milovníci nočního života si tu přijdou na své. Večer se rozzáří všechny uličky a početné restaurace, bary a obchůdky lákají k návštěvě. I my jsme se nechali zlákat k návštěvě nočního života, ale toho podmořského. Noční potápění je